Halo, halo. Vítám vás, kdo už jste tady. Bude to s takovým menším ruchem z kanclu, protože tady je ještě docela rušno, je před čestou. A můžete mi říct, prosím, jestli není ta muzika moc nahlas, jestli jsem slyšet v pohodě a tak. Prosím, prosím. Když tak stlumíme. Jsem taky uzývaný. Zdravím, halo, bušil. No jo, po dlouhý době. Jak mě to chytlo, protože jsem vydával nějaký video o tom, jak hrát FE215B, tak jsem si ho chtěl zahrát. Dneska jsem to už zkoušel, moc se mi nedařilo, mi se jak poslední dny nedaří. Hlavně teď jezdím s lidma, co koučuju z práce, takže se nesoustředím na hru vůbec a soustředím se na to, jak hrajou oni. Musím jim říkat, co a jak dělat, takže to je takový nastaty nic moc, ale užívám si to. No a to asi odpálím rovnou. Se budete pomalu scházet tady. Tyjo, strašně dlouho jsem nestreamoval, jsem zvědavý, jak mi to půjde. Když budu muset mluvit a hrát najednou, když to dělám teď pořád. Tak co pak tady máme? Tři housky. To bude radosti. To bude radosti. Tak řekněte, já jsem nastavil nižší bitrate pro jistotu, aby se to nesekalo. Doufám, že upload povolí. Že nebudou internety trolit. Mám pořád tu strašnou podložku, takže to bude ještě o něco zajímavější. No. Já to asi risknu na ten střed, ale nejsem si úplně jistý s těma třema houskama. Pátá hodina odbyla. Brundi, půjde mi to jako tobě, tak to je v pohodě. Ty jsi pro. No, už tady najíždím na bungry pěkně. Jsem zvědavý na to EVčku, fakt dlouho jsem to nehrál. Máme nějakou misi. Musím dekepovat a nastřílet, tak uvidíme. To půjde mi... Půjde ti to asi jako mě, to je jako mám se tak, jak vypadám. Ježíš, tady se děje nějaký hromadný přesun zrovna před... Ježíš, kluku. No. Co já tady? Já si to nebudu moc mrcasit. Jedna houska venku. Nech mě. Co ty, viděl jsi tam něco? Tady zkusím nějaký ten, tady to jsem našel docela dobrou pozici. To asi ne, ty mé. Ale já tam nechci jako na něj moc poukovat, protože se bojím, co je za ním. Tamhle to je nová pozice, jak je ten JT. To je docela nepříjemný. O, hele, třicka, podívejme se. Kde seš, kluku? Tak. Tady bych měl být krytej, jo. Ježiš! Kluku! To nedělej, to je pěkná blbost, ti říkám. Ne, já jsem si nevypnul Skype, doufám, že to tam nebude řvát nějak extra. Se podíváme. Dobrý den. To se podívejme. Tři, dva, jedna. OK. Já si vypnu ten Skype. No, něco takového jsem čekal trošku. Měl jsem zůstat tamhle. Furt se chodím do gymu. Budu končit v 6, protože pak jdu do gymu. Chodím denně. Nějaký progres tam jsou. Hele, čím já to budu prokládat? Já potřebuju lighty, ale lighty se mi hrát nechtějí. Co bychom si zahráli? 62? Budem to prokládat.
62. A jako progres jsou docela slušný, začínal třeba jako na tlaky na prsa jsem začínal se šestkama, jak jsem zhubnul, tak jsem prostě neměl sílu, já jsem měl menší sílu než ženská. No a tam to šlo nahoru docela, no. Takže tak, progresy jsou, to je hlavní. Tentokrát jenom dvě housky. No, žiju, ale moc dlouho jsem nežil v té bitvě. Nebeská pomsta za to, že jsem VG stav určitě. Nebeská pomsta za matchmakingy, RNG, gingy a všechny tyhle ingy. No jak se máte vy, taky se podělte. Za chvíli prázdniny pro ty, co chodí do školy. To je pohodinda. Kouká, no, na Grznára jako občas, ale jenom tak spíš jako pro srandu. Proto je to nejde brát jako potaz. Teď už mám sílu aspoň jako ženská, no. To nejde brát potaz, jo, Grznár, protože on sype a jako ten jeho trénink by pro mě nebyl jako úplně ideální. Předtím jsem měl sílu, teď jsem byl jak ty Brundi, to jsem neutáhl ani to, co ty. Pan Conway mě tady trolí. No, já taky ne, upřímně, no. Co to má za position? To M103, no, podívejme se. Jaký kuci, ale my tu nejsme jako moc to. Objekty, já bych, nevím, no. Pojď, pade Bčko. Sakra. Tak. No. Pojď zpátky, kluku. To není dobrý. To je zkusím jednou, dvakrát vystřelit a pak se stát. Tak možná dvakrát. OK. Papa. To dostanu tou houskou, hele, na útěku ještě. No, to je nemilé. A vím, že máme tady ty trouby naše. Šikovní. Kolik dám na bench, ale já jsem maximálně neskoušel, ale jakoby benchu třeba 40 na 5 sérií po 8 až 12 opakováních. Jušiš. Myslím si, že 60-80 na max bych možná dal, jako tlaky na koze dělám s 20kama volnejma na pohodindu, takže si myslím, že, no uvidíme. Well played, no já to zkusím bránit tady odsaď, ale to si myslím, že nedopadne. S tímhle moc driftovat nejde. Ale dobrý den. OK, stronku armor. Tak pojďte, zkusíme to. No, uvidíme. Pojď 30, neboj se nic. Jsem kamarád. Takže to krásně pošli. Ježíš, velký špatný jede. Ta třicka není úplně hloupá, ale to jakilo vyjede. Se tady počkám a nafarmím si nějakou damage. Já jsem o bomboji neslyšel tak půl roku, takže nemůžu říct.
Pojď, neboj se, no. No a já tady budu držet, jo, on mě ani nespotnul vida, takže nedostanu housku. A cak, pojď sem. Je velký špatný. Pam, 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 ty budeš rozbit, kilo. Ty budeš tak rozbit. Mhm. A vystřelil jsi. Ty máš... Na to jsem čekal, housku, až ty po mně začneš střílet. A Mixo, pojď sem. Ty jsi chutné. Jo, tam to podložko vůbec neklouže, ale vůbec. Pojď sem, kluku. S tím se snad poraděj tam, ne? No, očividně ne. Dobrý den. Well played, kluku. Zkusím stáhnout trošku do sejfu. Tu třicku neuvidím. Tak vypnem toho caxe aspoň, pojď sem. Ježiš, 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 ne, ne, ne. Pojď sem. Kde je? No utek. Ježišmarja. Zmatenej. Klučím včela. To ten stream, to je jako nezvyk. Mě probíl. Mhm. Teď dostanu to houskou strestáno. Auč. To je pečko mě docela znepokuje tam. Jsem se čtyřko, já na to nemůžu teďka, ale bohužel. Já wafle a housky, to není moc smutné, to je smutný příběh. Hop, tamhle seš. Třeba. Jsem se čtyřka nemohla jít pro housky. Tak uvidíme. Ta 62 je lepší. Ale mě jako... Přímě pos... Oh, jest papa daně, suka. Well played, Arty. Nice, jak ho vzepnul ještě. No, tady je krásně vidět, proč jako neprohrávat tu druhou stranu. Ale nevadí, hele, já jsem možná... Víte co, já ukradnu ketankistu, ketankist podložku. Vždycky si říkám, že si v Čechách musím koupit podložku pořádnou, ale vždycky na to zapomenu. Sakra. Tak, to by bylo. No, tak tady to je ještě horší, tak já to udělám bez podložky. Jupí, porážka. To jsem si moc zastřílel. O, oh, tak tady to je za odměnu, sice jedna houska, ale je to za odměnu. Přemýšlím, jestli pojedu na kopec nebo na střed. Na střed. Pojedu na střed. D. Co tam máme?
No, uvidíme, jak spolu na tom středu. Snad to tam přežiju. Že pan Houska nebude mít zájem na tom mě smahnout hnedka. Tak. TVPčko, ba. Jak já nesnáším, když tohle někdo udělá. Tohle taky nesnáším. No. No. Nevím, jestli tam chci úplně jako... Ten baťák, ten je neohrožený docela. Takže my nemáme nikoho na kopci. Myslíte, že ho můžu beztrestně? To, že ho nevidím. To je geniální na tomhle tanku. Já musím zpátky kvůli kopci. Mám vedle. Aha, podívejme se, no, ještě jsem se couvnul. 54 stronku armor. Vypome. A ok, dobrý. Ne, já nesvítím, housku, já nesvítím. Netrefíš mě. Ohohohoho. Tak tohle bylo čenk. Oni mu nerfli couvání, nebo couval lidské jako pomal. Jaký mám PC, hele nevím, ty spek... Speky přesně, úplně, to je firmní počítač. Jak doma mám notebook, mám MSI Apache prozatímní. Hele, já nevím, co chci dělat, protože ty naši jako se zasekli nějak pod tím kopcem. Neměl bych plejtovat střelama, ale tady ještě možná bude krušné. No. Mohli byste tam mít STBáku třeba, ale PTAčko. Přijde někdo. Žádnej neuvidím. Co to bylo? Tělo? Jsem zvedavý, za jak dlouho budu cheater. 54, ty budeš tady, viď? Co jsem to říkal o tom blindshotění? Nepamatuje si to někdo? Ale podívejme se, já jsem ho netrefil. Oni mi ho takhle zabijou, když jsem se ho tak krásně načal. Ne, OK. No, jako úplně nevím, co mám dělat teďka. Musím jako čekat. Jo, to bylo chytrý, ta resítko. To bylo chytrý. Tak co? Z tebáku budeš hero? No, dějme se. Ale já je nevidím. Ne, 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 ne. To víte, že jo. Škutríčky nějaký. To není vůbec dobrý. To není vůbec dobrý. Hele, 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 hele. Kucí se rozhodli jet. No, ok. Přišel čas na vitamin G. Oni... To už
kašnu toho baťáka. Já ho neuvidím. Nice, aspoň něco. Tyjo, to je zvláštní bitva taková. Nic se neděje. Není do čeho střílet. To jsem čekal. Nehně husko, nehně. Tyjo, ta zpátečka. Hraju úplně bez módu, chci hrát bez módu, protože jsem zjistil, že mě módy rozhazovaly jako spíš než že by mi pomáhaly. To jsem měl jenom damage lock a minimapu vlastně předtím a stejně mě to rozhazovalo. No, tady ho máte kucí, tak do něj. Ne. To je risku vlastní kůži. To lepší, já v modě jako nevidím žádnou extra výhodu. Nice. Tak tam je druhý baťák. Přemýšlím, že pořeším ty metka už tady. To jsem pořešil jedno. A tam je 62. Co třeba tady ty tady dělají, kucí? Zabijete ho? Nice. To je výhra. Já počkáme. Říkáte, jak hrajete na full grafiku? Uvod, ta hra vypadá krásně proti tomuhle. No, pořádnou grafiku. Jo, 62 z kopce, oni ho nerozsvítili, jo, aha. Hele, já mám grafiku stáhlou. Protože já jako na grafiku nehraju. A nevím, proč mám kvalitu vodní hladiny takhle vysoko. Já preferuju vyšší FPS při streamování. Ahoj Veverko, dobrý den. No, to už rozeberu rychle. A kde je to? Támhle je to prase, podívejme se. No, ty umřeš. Co by tady? Kdo to se, jo. Pojď. Až na to. Prase. Šup. Syb ho. Nice. Ten baťák. Nabíjí. Přesně jako, to je jako kdyby zřešil grafiku u Counter-Strike, nebo aspoň pro mě, že jo. Jako je hodně lidí, kteří to hrajou prostě na krásu, jakože tanky hezký a to, ale... Já... Neřeším grafiku takovýchhle her. Jsem nikdy vlastně nehrál hru, ve které bych řešil grafiku, třeba u Lineage, že jsem měl taky grafiku na minimum. Protože tam je to strašně náročný na kompa, když máte PvPčka, nevím, o 400 lidech. Tak jako potřebujete mít výkon a ne grafiku, že? Vyhra! Jsem nastříjel teda, jen co je pravda. Tak jdem dál. Doly, A dobrý matchmaking. Až na to, že oni mají rychlý metkámy, ne? Kam já pojedu? No, asi to zkusím po ten kopec. Uvidíme. Co mi přepíná klávesnice, tak. Jdem, no je. Zdravím.
to ulehčení o to, že fakt není ta artina. Je to stížený o to, že ten chieftain se rozhodit křížem. No vidíme, ježiš, to dělo, jak je přesný, to je neskutečný, jako. Ale já chci kucí tamhle. Ne, tady. Já to jsem přesně čekal. Teď ti vedu před dělo. A oni mi dva zabrali moje místečko, kam jsem chtěl jet. Oni mi zabili toho kluka tam, tak já to zkusím tady nastřet takhle. Na paňáce úplně. Dobrý den, jsem tu. Ahoj, chieftain, jak se máš? Well played, kluku. On tam stojí a čeká. On to normálně stojí a čeká. To neprobil, co? Očividně. Moc stronku armor tam. A hele, pojď sem. Ne, tak ještě jednu. Popojedu, tak trefím šutr nebo skálu, šutr nebo skálu. Chieftaina, jestem Wiener. No tady když vyjedu, jak dostanu od těch TDček. Nebo co je tam vzadu. Ne, opravuj. OK. Baťák na tom. Hele, podívejme se, 13, ty si najedeš do toho, do 30. To mě mrzí. Ale ono jich tam je víc, já si nebudu padat dolů úplně. Nebo jo, tady budu krytej. Jeď. Ahoj. Jak je kluku? Ježiš, to je taková krása farmici 13 po ránu. Sem, ne, nejezdí tam. Ten je můj. Najdu tady pozici? Najdu pozici, ve který zhebnu. Ne. Au. Říkám ti... Co? Vo mě probil do toho weak spotu na weak spotu. Ale tak bych měl... Neměl být safe. Tam je druhý baťák. Ježiš. Těch je. Jeď. Auč. Ne. To jsem prodal, já jsem neměl padat tam. Nevadí. Co jsi říkal, porál? Já už jsem od 9 v práci. To jsem prodal. Přesně tak krásná bitva to mohla být. Já jsem nečekal, že tam spadnu jako trouba. Já jsem zůstat nahoře. Nevadí. Žiju, majstře slova, žiju. Počkej, já už vím, nazdar. Tomáši. Hele, dáme smutno tank. Doufám v tu lepší stranu. Bude na YouTube video... nevím. Prodáno, přesně tak. A ono by to jinak nebylo, ono kdybych to pořádně neprodal na tom streamu. Hele, mám lepší stranu. Mám lepší stranu. A je jedna houska. Já vím, že je boat... Počkej, to je dneska boat party? Akorát bych dorazil, ale já jdu. Tady na jedníka potom. Jako boat party bych si dal, sakra. Ale ty ženský na boat party bych si dal. Ne,
Vařím v kuchyni, ale normální plat. Dobře pro tebe. Ne, šťouchejte do mě. To ono, tak ve Spintars nemůžou prodat, třeba zapadnout, nebo se převrátit na střechu, nebo tak? Hello. Je dobrý, jsem rád, že nestřílí na mě. Bože. Jaký mi... Já to tady nepotřebuju, kuku. Tak co, pojede ještě nějaký další zájemce? Podívejme se, panu, kde kempí. No vida. Tohle nepůjde. Aha, jich tam je mnoho. Sakra. To jsou. Schovám před houstečkou. Jo, přinejším jako... Aha, pan 57 heavy uletěl. No, co teď? Nechcete mi... Cigán z VG. To nevím, říkají mi VG ovce, ale cigán z VG jsem ještě neslyšel, jako upřímně. Mně přijde, že mi jako každý podsouvá, že prostě můj názor je jako názor Wargamingu a že jsem strašná ovce. Přitom můj názor se jako nezměnil se vstupem do firmy. Jsem pořád to samý. Proč bych mu dával ban? Nebo... Mažeš příspěvky moje. Nemažu. Cenzura. Hele, co je tady, kucí? Pojďte si hrát se mnou taky. Pane nahitovaný. Aha, tady je šutr. To mi trošku zhatilo plány. No, přesně tak. A já vezmu ze spoda kluky. Snad nedostanu z druhé strany. Oh. Tak to jo. Ježiš, ne, s tebou se nechci kamarádit. Nehně. Vedle. Kdo má lepší DPMku, on nebo já? Já nemám HPčka, ale... Pojďte mi pomoct. Což? Ty stěny mi trošku jako... Zavazej. Ježiš, zas tak... Auč! S75. A on na mě koukal. Pojď mě dingnout do věže. To bude sranda, fakt. Ne, já jsem prodavač. Jsem ofiko prodavač. Ahoj. Schovej tu věž. Ne, jak to, že já ho dingám, on mě ne. Pojď. Auč. Ne, schovat. To mohlo být docela safe, ne? Ne. Budu si hrát na hrdinu. Pojď. Čím mu dělo? Gold dodělal jsem střelit. Objekte, proč nevědeš a nezabiješ ho? Pan Heavy. Se podíváme.
Nabíjí. Pán Heavy nabíjí. Přemýšlím, jestli mu stihnu vpadnout dozad nebo ne. On umře. Ta 7-5 mě vezme. Tak se podívejme. Jo. Zaparkovali jsme. Mluv chvíli rusky, nebudu mluvit rusky. Nechču rozgovorovat po rusky. Protože to já už neznám, jak govorit po rusky. Pravilně. Protože já ani govoril po rusky 3-4 roky. Mě se ho posílal s baťákem do garáže. Jo, to je dost dobře možný. Mě teď jako poslední dobou posílá do garáže úplně každý. To je tak špatný. Ne, jako když hraju sám, tak mi to občas jde, když nestreamu. Když hraju doma, v pohodě, z postele, hraju si svýho petna, tak mi to jde. Že si přijdu jak na VG streamu. Proč jak na VG streamu? Jaký máš názor na E100? Mě baví E-Kilo, jako jednou za čas ho nesleduju hokej, vím, že jsme první ve skupině, ale nějak mě tady nejde živý vysílání a dřív jsem to hodně jako hrotil hokej a tak, ale já jsem dneska napsal, nebo když jsem odjížděl, jak jsem na forum napsal něco, jakože jo, ta první rána byla Unicom Aura pro tebe, protože si ho zapál a ty tři ostatní byly, nebo ty další rány byly Noob Aura pro toho druhýho Kappa. Mohl bych vzít Eklo, no. Napsal jsem Kappa a zjistil jsem, že strašně moc lidí to nezná, jako na těch forech, že oni jsou jako starší třeba tam a jako neznají to, no, to slovíčko Kappa. Takže budu muset od příště psát ironie, aby to bylo jako jasný. Ne, já na to jenom deprasy. Ale nechci se tam vystavovat úplně. Aha. Weak spot, ne weak spot, oh yeah. To mám rád, když mě tam penetrujou. Maminko, to já mám tak rád. Tak. Jedem ES5. Neznáme bolest. Link. Tak, co tam máš za supporty vzadu, kluku? No, vyjíždět nebudu. Vím proč. Tady pěkně zahulde o ním. Hele, oni jedou. Ty jsi chytrej. Mistr světa. Chytrosti asi. No, pojď, no Ježíši Mario. Tak co první? Tebe. Ahoj. No, pojď. On se kreje za tím TVPčka, mám 100 chutí namířit na něj a zabít ho normálně. On mě fakt páře do toho výkspu. Das ist impossible, jako to není possible, aby mě tam párali každou. Tak. Vedle. Já mám na tebe náladu. Budu gold nap. Nějaké ty cheaty a tak podobně. Tak nebudu, hele, Korejec. Guten Tag, Mr. Korejec. Zdar. Ching Chong. Či to nechceš, to už jsem asi možná řekl, že ho vezmu v klidu. Ňo. Já si to udělám chytře, hele. Jsem totiž chytrej kluk, kdybyste to chtěli vědět. Máma mi to vždycky říkala. Hele, Ding. Hele, Korec. Kdo mi tam trošku... Jau. Ta ES5 je malinko jako hatí plány. Možná nakloním trošku víc takhle, takže budu jako safe trošku. Ale já je nevidím. O, pošlu to dopředu. Hello, boys. Takže mě nerozbijete, než tam dojedu mou nadzvukovou rychlostí. Ježiš. Nemá depresi. Teď jsem rád, že není houska docela upřímně. To by jí tam měl.
už tak třikrát. Well played. Je 7, ty to otankuješ, já ho zabiju. Bereš? Ne, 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 proč se zastavuješ, proč se zastavuješ, teď ho nestihnem, ty si ňouma. Ano, ano. Ano, ano. No tak to si vyřídíme, pojď sem, kurejče. Ty dostaneš. Oh, já jsem trotl. Bože, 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 to ne. Třeba ještě co ounout malinko. Co kdybys ho zabil? Ne? Jo. Okej. Tak. Teď si jdeme hrát s kamením. Jeden. Jako ty rány první, to by mě zajímalo, jak to fakt mohli probít do toho komendra. Mhm. Ano. Čekaj, tahle oni mě neprobíjeli do... Tam je jedna díra jako. Tam nic nezbyde už. Hele, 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 já můžu kepnout. Když oni je zabiju. 3K bych mohl mít. Zdravím z Denďule. Tak dáme potom to. Na jakém tanku v tuhle chvíli na... V tuhle chvíli na... Leopardo, jedničce, protože jsem se ho koupil zpátky. O, a mám misi, doufám, že jsem nastřelil 3000. Což jsem určitě nenastřelil s mým štěstím. To bude mít 2900 pade, 100 pro. Nebo 2975. Až ta trojka by to mohla být. Prosím, yes. Oh, já jsem tak dobrý. Třetí úder asi ne, robustní pancíř asi ne. Vidíte, osobně, tři nepřátelská. Challenge accepted. Tři a půl, dobrý. Vezmeme to Ekyl. Německo. Ne, to není Německo. I-100. Okej, okay. No, tak to nám dost té mapy a ještě houska, ne? Já nechci. Záleží na tom, jaký jsi hráč. Tak, hraž vyhel na střed na pána, jako. Zkusím. To asi no, load heated, tak jedem. Bude sranda. Mně se na něm nějakým zázrakem podařilo udržet 3K na bitu, když teď už možná ne. To jsem s tím jako trolil chvíli. Leoš je jako dobrý, ale já zahraju Leoše potom další bitu, ale mě prostě ten tank nesedí. Nějakým způsobem, mě daleko víc sedlo prostě toto. Ta třicka desítková francouzská, mně přijde to dělo lepší, mně přijde jako Leošovo dělo, že je hrozně troll. Nevím proč. Losket. Jedem. Doufám, že to nebude furt dokola vyrhávat z jiných malá Angelkratz, nebo mě hrávne z toho. Let's go, Fräulein. Žádné linky a takové věci tady. Sakra. Nightbot je neto. Nightbot nesmlouvá. No, tak teď kam se poslat? Jako jestli jenom sem, také do Huldownu.
Ale jestli na mě nebudou moc tam ty pánové jako zlí z hora. Tady by byla dobrá pozice pro mě, kdyby přijeli. Ale oni jako na to nevypadají zatím, kucí. Hele. Pojď Geroy v E-kill. Nemám 121, mám VZ to jenom. Hele, Tiger. Tu máš ty kře, 770, easy is dead. Já úplně nechci jako do toho E-kill 1v1, já chci si na něj počkat tady, protože tady mám takhle krytí krásně proti hýtečkům. Pojď, je to jenom to, prase za mnou. Ježíš, E5, no, to není dobrý. Tak co, pojedeš? Pojeď, prosím. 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 Eklo. Halo. Prosím. Jo, dobrý den. Ne, pojeď, neboj se, já tě nebudu to bouchat. Ne, on mě spotnul, hele. Pam, pam, pam. Pam, pam, pam. Neprobiješ. On se na mě počká. Budeš čekat, až to prase nabije, abys do mě mohl vystřelit, co? Kluku, budeš? Jo. Že oni mě bouchaj. Jo, on by mě nemusel probít tím hítem pod tímhle úhlem. Že já můžu jakoby tradeovat s ním v tuhle. Ne. Tarantantan. Tarantantantan. Ekilo. To prase nabije znova. To prase nabije znova a já taky. Dobře. Ježiš. Já do něj pušovat nebudu asi. Takovou roztřesenou ruku dneska. Nech mě bejt, říkám. Nech mě bejt. Nech mě, nemáš to pene. Pane Ekilo, jste smutné? Jste smutné? Nemám hvězdu smrti, bohužel. A jako nevím, možná za frička, kdybych si někdo udělal. Pojď. Ne. No, ty jsi vystřelil, takže končíš. No jo. Seš můj. Ty jsi můj kluku. Jo, Ekilo flankuje Ekilo. Ale tam jsou kucí. Tak tam jedem. Prase, pojď za mnou. Za mnou. Přemýšlím, že nabil APčka. Na další ráno. Budu hero. Nebudu goldnu. A to je VPčko. Teď mi to APčko. Tak co? Jedu rovnou pro ně. Hurá vpřed rovně. Jako hvězdu smrti bych se občas zahrál i asi, ale jako mě vadí, jak je to prostě RNG tank jako strašně. Mě nebaví jako tanky tolik No, na to M103 jsem mohl mít hita zrovna, sakra. Nehně růčko. Pro koho já si dojedu? Hele, M103. Pojď sem. Ale ty jsi smutňák, hele, teď je, ne, on mě penetruje, jak to? No, jeda, šikovný kluk. Šikovný TVP, šikovný, takhle musíš tingat. Kluk mě nepenetruje. Se byl M103, TVPčko mě nemá na klip.
Já můžu zabít jednoho nebo druhýho. Přemýšlím, jestli TVPčko nebo M100, možná TVP. Možná M103. Stejně Odinga. Jedna. Jak jsi to rozmyslel? Well played. Well played, kluku. Ten je až u nás na bázi. Nějaké snipy? Ne. Jo, oni jsou tamhle, ale ne. Easy. Snad stihnu přebít, hele. Needs aiming. No way. Tak. Tak jako věta u needs aiming očividně funguje. Bože můj, to není možný. Tak to jako, to ne. To ne, tohle z to, lol. Ježiš, tak z toho musím udělat highlight, to není možný. Bože můj. To není možný. Ačkej, schválně, třeba. Nic aiming. O můj bože, ne. Tyjo, tak to budu muset udělat highlight. To není možný, to není možný. Bože můj. Jako Wunits aiming funguje, co jsem to řekl, že vezmu Leoše, že jo? Ty, kolik to mohlo být? 500 metrů. O můj bože. Tak tohle ne, jako, to je, je mi ho líto, tý 13, že jako mi to, to úplně jedno, musím ho nastřílet tam, ale bože, jak se tohle může stát vůbec? Jak tohle bude poslední bitva dneska, protože já musím do toho fitka potom. Ale bohu, bože, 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 bože. No. Tak to jo. Tohle z to. To se mi líbí, tak to by to mohlo vypadat. Bude to tier 12 skoro, kdybychom neměli tu četu na druhé straně, když ono jako, jo. chudák, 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 chudák. Kdybys to věděl, Darle, z toho bude určitě highlight, protože jako tohle z to. Klasicky věta Wounds Aiming s totálně rozměřeným e-killem trefit na 500 metrů 13.90 v plný rychlosti. GG, well played. Tak schválně, jak bude dělo troli tentokrát, ne? Cax nahoře, tam bude ten beťák asi. Takže to možná pušnou, tak já se posunu, hele, beťák je tam. Nechci být úplně zvaflován. Ale podívejme se.
drželo jednou v životě. Já nechci tu wafli, ale úplně se jí bojím malinko, abych řekl pravdu. Ale 57 heavy. Tak pojď sem, ještě to jsem možná moc. Ježiš. Aha. Co je lepší, jestli dostat od těch medek. To byl efektní drift. Ten se mi moc poved. Co dál? Třeba tohle netrefit, to je taky možnost. Těch tam je. Tady je ta padémka. A wafle. Das ist problém. Das ist kein problém. Ok. Jsme tu druhou stranu prohráli samozřejmě. Jak už bývá dobrým zvykem. A my bychom potřebovali pušnout tam ty lidi jako. Co tam stojí přesně tamhle. Pam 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 pam. Hlavně se rozsvítit. To tam nemůžu udržet v životě na druhé straně. Průbno tohle křoví. Třeba bude dobrý. Za barákem minimálně. No, jo. No, ty se jako neukážou. No, my bychom je měli pušnout. Jedem. Zaútočte. Až na to, že dostanu zvaflováno, strašně se musíme dostat až za ten. To jsme přesně nepotřebovali. Svítit nemusel úplně. Ale jo, svítím. Fle se objevila nahoře. O, plný objekt. Co s ním? Tam to nedělejte, kucí, to není chytrý. Co, rozsvítíme něco? Ne. Co vy tamhle, nebudete do něj střílet? Z kamínus. To by bylo dobře. To dělo netrolí, jo, to je zvláštní. To je divný až přímo. Já nejdu... A uvidím. Pojď, že bych se... A to byla uspěchaná střela. Ještě k tomu jsem se mohl bliknout. No hele. Ne, dopředu pojď. Pojď. Okay. Dobrá.
vyřeší, no. To jste pane objekte. Tamhle. Ne. A no, už to začíná. Oh, ano, ano, přesně tak. Object kapuje, auč. Tak to jsem si to vybral. Teďka ty dingy. Pam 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 pam. Kam jde to TVPčko? Můžete mi to vysvětlit? On jde kepovat nebo co? Pam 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 pam. TVPčko je někde tam taky. Nemám strach. Extrémně vystřelíme. A to jsem mohl dekepnout nejdřív. Teďka možná umřu. Neumřu. Well played. Tak já vám děkuju, že jste přišli se podívat na mě. A zase někdy. Je přesně 6, to už úplně nádherně. Spocené 4. Ta střela s tím E-killem ještě pořád z toho nemůžu. No, podíváme, jestli se myslím přes trojku na bitvu nebo ne. S panem E-100. Ne. Po 30, sakra. Dobrá, já vám děkuju. Zase někdy to zopakujem určitě. Třeba už z domova, až si koupím stůl konečně a tak. Tak díky a mějte se.